Strana 26, cvičení 3D. Přečteme si zadání. Narýsujte obdelník OPQR, jehož obvod je 20 cm, délka strany PQ rovná se 6 cm. Náčrtek, náčrtek obdelníku. Takže klasicky obdelník načrtáváme nějak takhle. Tak připomeneme si, že sousední strany jsou kolmé, protější rovnoběžné, to by taky tak nějak odpovídalo. Vrcholy O, P, Q, R, strany. Strana O, strana P, strana Q, strana R. Znám ještě obvod. O rovná se... 20 cm a délka strany pq. pq, H to se rovná tady 6 cm. Tak, a já to mám narýsovat, a abych dokázal narýsovat obdelník, tak musím znát ještě druhou, druhou tady tu sousední stranu ke straně p, buď o, o nebo kv. Hm. Tak jak já to udělám? Já znám vzoreček. Obvodu O rovná se dvakrát A plus B. No, jenže A plus B. Já tady nemám žádné A plus B. Já tady mám O plus P. Takže to změním. O plus P. A nyní do toho vzorečku můžu dosadit. Takže obvod vím, že je 20 cm. A to je dvakrát ta dvojice O neznám a znám P 6 cm. Tak kdyby ta dvojice byla jednou, tak je to 10 cm rovná se strana O plus ta strana P a to se rovná 6 cm. Tohle si můžu představit. Když tu dvojici O, P, takhle bych narovnal na jednu úsečku, která by byla dlouhá 10 cm a skládala by se z části O, délky úsečky O, délky strany OP, O, a 6 cm, tak já, abych vypočítal tuhle stranu O, tak to dokážu tak, že když od 10 cm odečtu 6 cm, tak délka strany O rovná se 4 cm. O rovná se 4 cm a teď se dívám na ten náčrtek. O 4 cm, P 6 cm. Tak takhle to může občas nějakým náčrtkem dopadnout, že je to jenom náčrtek, že to není vůbec podle reality, takže ten náčrtek, kdyby měl vypadat, tak, jak by to asi mohlo být, tak bude vypadat takhle. O, P, Q, R. Tohle, tady ta strana O, 4 cm je kratší než ta strana P, která měří 6 cm. Tak, Q, R tohle to byl první náčrtek a tohle to je takový přesnější náčrtek. Takže vy se pustíte do konstrukce a protože jsme ve cvičení 3B už jeden obdelník rýsovali podobný, ale na šířku tentokrát na výšku vy to zvládnete, tak vám konstrukci ukazovat nebudu, když tak se podívejte do toho cvičení 3B, no a podíváme se jenom na zápis, narýsujete obdelník, O, P, Q, R, strana OP rovná se 4 cm, to jsme vypočítali, a strana P, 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 P Q, rovná se 6 cm. Podíváme se na řešení, ano, na výšku, výborně. Takže tady to počítali ještě malinko trošku jinak, ale došli jsme ke stejnému výsledku. Tak vysedejte do práce a přeji vám hodně úspěchů.